kurva. Hej, ty tlustý prase. No tu tady je nějaký kokot do piči. Neser mě. Ale Nestrkej do mě ty čuráku, vole. Si myslíš, že když si uberej, takže si můžeš poroučet, nebo co, kurva. Dělej do piči. dělej ty prase tlustý. No já mám dělat, kurva. Kurva, ty No, vole. kurva. Jak svině, ty vole, línej jak kráva. Kurva. Co? A piča. Co je? Kurva. Už tam by přišli ty psaníčka. Perník. To je kráva. No, fety. To si dal chlebíček. A kurva. Tady to je. Ty vole, to se statujem, co? No, ty vole. Ty vole, to si dáme, do rypáku. Ale ty tlustý prase, nečum. Oby. A teďka tě ošukám, já jsem svetovaný. To tlustý prase na nás čumí. Ty čuráku. 220, vole.